Kdo tam je? Jděte za běhu! Já jsem to udělala. Co jsi udělala? Pojďme dál. Řekni, pojďte. Jož. Pojď se mnou! Nejdu. Do pekla, pojď! Nejdu. Honem! Zlobíš? Ne. Ne? Řekni, pojďte dál. Dál. Pojďte dál, vy. Co ty hříšníku? Co? Mám se na tebe podívat? Do té knížky? Já se podívám. Kde tě máme? Tereska. Jmenuješ se Tereska. Jak se jmenuješ? Řekneš, jak se jmenuješ. Co? Vítek, jo. Vojta. Už to tady mám, Vítek. Podívej se, Vítek. Ten tady má, ten zlobil. Ty nechceš jíst ve školce. A proč? Co tady máme ještě na tebe hrošklivýho? Ty zlobíš taky pěkně, jo? Neposloucháš? A děláš, že neslyšíš, jo? Jo. No tak pojď se mnou do pekla teda. Pojď se mnou. Proč ne? Když jsi zlobivej. Ježiši, ale tohle to je velký hřích. Ty nechceš kakat na záchod? Fuj! Řekni, že už budeš kakat na záchod, vy. Slíbíš mi to? Jo? A dáš čertově ruku na to? Dáš čertově ruku, dej čertově ruku. Brrr! Když tak natáčej Vítka taky. Já ti tady něco dám teď. Co to čert má? Takovejhle papír. Pekelnou listinu, kde je napsáno Vítek, že slibuje, že už bude hodný poslouchat, že bude kakat na záchod, všechno, jo. Podepíšeš se mi tam, jo. Pojď, podepíši se, jo? No. Pojď, dáš tady, tady udělej čmariky. No super. Pěkný. Tak si slíbil, že už budeš hodnej, viď? Jo. Tak já ti to tady nechám, aby jsi to pamatoval. Jo. Mám ti to podržet. Hele, co tu tady máš za uškem? Tady máš uhlí ode mě. Se zlatem. To si schovej. A vždycky, když budeš zlobit, tak maminka to do toho zavolá a já přijdu si pro tebe. A odnesu tě do pekla, jo? Tak si to vem. Jak se říká? Ne, to druhý. Nahlas musíš. Ale já zase vím s Andělem, že ty si prý po sobě umíš uklidit nádobí, když ti rodiče řeknou, je to pravda. Jo, no tak to se teda velmi šikovnej kluk. No, a taky si prý hodnej. I když tady Čech na tebe řekl pár nezvedou, tak já si myslím, že jsi hodnej velký kluk. A že by si to zasloužilo nějakou odměnu. Co si myslíš ty? Jo. Máš tady spoustu odměn. Koukej, tak ty to máš. Dáš i bráchu, viď? Podělíš se, jo? S bráchou. My jsme tady, máma. A komu to teda dáš?
komu jsme říkali, že tady to dáš Andělkovi? Tak tady Andělkovi, tady. Tady to Andělkovi, běž. Tak děkuji. Tady to jsme říkali, že dáš komu? Mikulášovi, viď? Tak dej Mikulášovi dáreček. Zvedni se, stoupni se. Děkuju. A tady to dáš komu? Komu to dáš? Čertovi. Děkuji. Děkuju. Tak jdeme vyprovodit. Ahoj. Ahoj. Tak pojď. Jdeme jim říct ahoj ke dveřím, pojď. A jak se říká, řekneš děkuju. A nějakou básničku umíš? No. Nebo zaspívat? Tak on vám udělal dáreček, viď? Mhm. Hmm. Tak dobře, no. Jo. Tak teda ahoj. Ahoj. Tak řekni děkujeme. Děkujeme. Tak pojďme je vyprovodit. Jo.